Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte překrásný den. Dnešní video se jmenuje Starodávné pokročilé operace. Podle historiků a archeologů byli pravěcí lidé prosté divoké stvoření s malými nebo žádnými znalostmi vědy nebo medicíny. Všeobecně se věřilo, že teprve se vzestupem řeckých městských států a římské říše se lidská kultura rozvinula natolik, aby se zapojila do věcí jako je biologie, anatomie, botanika a chemie. Naštěstí pro historii nedávné objevy dokazují, že tato dlouhodobá víra od doby kamenné je falešná. Z celého světa se objevují důkazy, které ukazují, že pokročilé chápání anatomie, fyziologie a dokonce chirurgie existovalo mnohem dříve, než se předpokládalo. 31 000 let stará kostra s amputací. Indonéská jeskyně přinesla první známý důkaz o chirurgickém zákroku na 31 000 let staré kostře postrádající levou dolní nohu, což přehodnotilo lidskou historii a mohlo by to i přepsat. V roce 2020 expediční tým složený z Australanů a Indonézanů objevil při vykopávkách vápencové jeskyně kosterní pozůstatky člověka ve východním Kalimantanu na Borneu. Ukázalo se, že nález je důkazem nejstarší známé chirurgické amputace, která předcházela další objevy složitých lékařských postupů v celé Euroasii od desítky tisíc let. Vědci odhadli stáří pozůstatků na zhruba 31 tisíc let, měřením stáří zubů a pohřebního sedimentu pomocí radioizotopového datování. Chirurgická operace nohy byla u tohoto lovce a sběrače provedena několik let před smrtí a vedla ke kosterním výrůstkům na levé dolní noze, jak odhalila paleopatologická analýza. Pozůstatky mladého lovce tedy vykazovaly zahojené kosti, kterému byla amputována úspěšně levá dolní noha a chodidlo. Odborníci výzkumem prokázali, že čistý pahýl naznačoval, že hojení bylo způsobeno amputací spíše než nehodou nebo útokem zvířete. Lovec po amputaci přežil v deštném pralese jako dítě i jako dospělý člověk, což bylo na tu dobu pozoruhodný výkon, ale bylo to také lékařský významný čin. Jeho pahýl nejevil žádné známky infekce nebo neobvyklého rozdrcení. Před tímto objevem se věřilo, že amputace byla nevyhnutelným rozsudkem smrti, dokud se chirurgické postupy nezlepšily v důsledku velkých usedlých zemědělských společností. 7000 let stará kostra objevená ve Francii je nejstarším dochovaným důkazem úspěšné amputace. Tehdy byla amputována levá paže od lokte dolů. Avšak amputovaná noha v době před 30 000 lety znamená, že první lidé zvládli složité chirurgické postupy, které této osobě umožnili přežít. Chirurg z doby kamenné musel mít podrobné znalosti anatomie, včetně žil, cév a nervů, aby se vyhnul fatální ztrátě krve a infekce. Úspěšná operace však také vyžadovala určitou formu intenzivní péče, včetně pravidelné pooperační dezinfekce. Tento neuvěřitelný objev je fascinujícím pohledem do minulosti a dává nám nový pohled na schopnosti raných lidí. To byl důkaz, že ranní lidé měli znalosti anatomie a medicíny daleko za hranicemi toho, co jsme považovali za možné. Stále však zůstává otázka, jak takové znalosti získali? Dodnes je to záhada. Možná se nikdy nedozvíme, jak tito lidé z pravěké doby kamenné získali své sofistikované pokročilé znalosti. Ale jedna věc je jistá, tento objev přepsal historii, jak ji známe. A mimochodem já věřím, že tato operace nebyla zdaleka první. Operace mozků staré tisíce let. Kraniální chirurgie bez moderní anestezie a antibiotik může znít jako rozsudek smrti také. Ale trepanace, což je vrtání, řezání nebo škrábání otvoru v lebce z lékařských důvodů, byla praktikována tisíce let od starověkého Řecka, Egyptu až po předkolumbovské Peru. Ne každý pacient přežil, ale mnozí ano, včetně mnoha stovek z říše Inků. Nová studie jejich lebek a stovek dalších z předkolumbovského Peru naznačuje, že míra úspěšnosti předmoderních chirurgů byla tak dokonale šokující,
že přežilo až 80% lidí během éry Inků ve srovnání s pouhými 50% během americké občanské války asi o 400 let později. Trepanace pravděpodobně začala jako léčba poranění hlavy, říká David Kushner, neurolog z Univerzity Miami na Floridě. Po traumatickém poranění by taková operace vyčistila zlomeniny lebky a zmírnila tlak na mozek, který po úderu do hlavy běžně otéká a hromadí tekutinu. Ale ne všechny trepanované lebky vykazují známky poranění hlavy, takže je možné, že operace byla také použita k léčbě stavů, které nezanechávaly žádné stopy na kostech, jako jsou chronické bolesti hlavy nebo duševní choroby. Trepanované lebky byly nalezeny po celém světě, ale Peru se svým suchým klimatem a vynikajícími podmínkami uchování se jich může pochlubit stovkami. Tým zkoumal 59 lebek z jižního pobřeží Peru datovaných do období mezi 400 před naším letopočtem až 200 před naším letopočtem. 421 lebek z centrální peruánské Vysočiny z let 1000 až 1400 našeho letopočtu a 160 lebek z Vysočiny kolem Cuska, hlavního města říše Inků, z počátku 14. století do poloviny 1500 našeho letopočtu. Podívejte se například na tuto 2000 let starou peruánskou protáhlou lebku. Kovová ochrana byla do ní chirurgicky implantována s největší pravděpodobností poté, co se dotyčný vrátil z bitvy. Zlomená kost obklopující opravu je pevně spojena dohromady, což naznačuje, že šlo skutečně o úspěšnou operaci. Akademici se domnívají, že úmyslnou deformaci lebky praktikovali starověcí Peruánci z duchovního nebo náboženského důvodu ve snaze vypadat více jako jejich božstva. Zajímavá informace. Při vykopávkách v pohřebních jeskyních v provincii Andahuaylas v Peru objevili archeologové pozůstatky 32 jedinců, na kterých bylo prokázáno celkem 45 samostatných trepanačních procedur lebky. Odbornice a archeoložka Daniel Kurinová si myslí, že v jižní části střední Andské Vysočiny se trepanace poprvé objevily v období zhruba 200 našeho letopočtu. Přesto byla považována za životaschopnou lékařskou procedurou, dokud Španělé tuto praxi na počátku 16. století nezakázali, což znamenalo, že lidstvo se tímto posunulo stovky, možná tisíce let zpět. V období od 600 do 1000 našeho letopočtu v oblasti Andahuaylas žila prosperující provincie tajemné říše známé jako Vary. Avšak z dosud neznámých důvodů se tato civilizace zhroutila. Kolaps tohoto impéria přinesl spoustu problémů, ale právě v dobách kolapsu vidíme, jak se do popředí dostává lidská odolnost a odhodlání. Stejným způsobem, jakým nové typy střelných ran v občanské válce vedly k vývoji lepších skleněných očí, stejně jako dnes pokračuje výzkum v oblasti protetiky, tak i tito lidé v Peru používali trepanaci k vyrovnání se s novými výzvami, jako je násilí, nemoci a nouze před tisíci lety. Výzkum také dokazuje, že v Peru se současně používaly různé praktiky a techniky chirurgie lebky. Buď aplikovali škrábání, řezání nebo používali ruční vrtačku. Vypadá to, že zkoušeli různé techniky řezání do lebky. Někdy byly chirurgické zákroky úspěšné a pacient se plně zotavil. Jindy věci tak dobře nefungovaly a pacient zemřel. Myšlenka těchto operací je projít celou kostí, ale přitom se nedotknout mozku. Nemusím asi zdůrazňovat, že to vyžadovalo neuvěřitelnou zručnost a praxi. Tito starověcí lidé s námi nemohou mluvit přímo, ale poskytují nám informace, které nám umožní rekonstruovat některé aspekty jejich života a jejich smrti. A dokonce i to, co se stalo poté, co zemřeli. Důležité je, že bychom se občas na kolaps mocných civilizací neměli dívat jako na začátek doby temna, ale spíše na ní jako éru, která plodí odolnost a podněcuje ohromující inovace v populaci. Doufejme, že to tak dopadne i v naší době. To bylo pro dnešek vše, přátelé, a já doufám, že se vám video líbilo, bylo to tak trošku jiné téma, přesto velmi záhadné. Napište dolů do komentáře, co si o těchto operacích myslíte. Já vím, nebyly všechny jejich fůra a našel jsem takového množství, že bych udělal další dvě videa. Každopádně já se budu těšit na příště, že se spolu znova uslyšíme a uvidíme. Mějte se zatím moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní.
Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.